bobrvy, prosím tě. Je to vyježděné, no. Kudy, ty vole? Nevím, jsme to včera brali vpravo. Já taky si myslím, no. Oni mi to zadělali, kurvy. No a jako fakt co nejvíce vpravo, protože vlevo začínají ty větší sračky. Pojď to ukázat, no. Jeď. Ach jo. Vy jen už chcete vidět, jak se vykoupu, co? Hele, v pohodě. Já nemám hlavně za to, zacvaknu tou levou. Dobrý, já takhle. No, krása. Good? Dobrý. Co jsi tam řvala za mnou? Já jsem ale vyštípala. Wow. Sorry. No jasný. OK, tak to mám jasnou lajnu. Ojoj. Jo, no tak to určitě nebudu chtít jít závodu, protože to se vymelu. Ale lajna to byla... Ale lajna to byla dobrá. Uj. Dávej. Oj.
Ooo! V pohodě? Tak už jí, já vole. Ach jo, to mám v rukavicích. Já jsem si podřel zvoneček. Tak teď jsem smutný. Ne, já tady toto prostě, kámo. Nezastavím. Dropu? Sorry. Asi chvilku počkáme. No, ale dobrý. To jsem projel na hovno. Dobré, tak teď jsem měl na mále. Pozor. No tak. No asi jo. Čau, Šegy. Čau. Ty vole, já jsem tady, že natočím, vole, teď odsud nevím, nebudu. To je půl hodinu, vole. Ok, píčo. To jsi vybral, vole. Jedem. Thank you.
taková ušlapaná trošku. Oj. Já vím, že ty brzdy mám. O, aha. Ty vole, tak ty jsi debil asi, ne? To jsou zvuky, vole. To je... Ty vole.